Takže samozřejmě teď zdravíme Brno, je tam profesor Tomáš Hroška, hlavní ředitel projektu IT for Innovations. Dobrý den, přejeme. Dobrý den. Pane profesore, vy dnes pořádáte setkání s novináři. Co nového prozradíte o tom projektu? No tak trochu bych vás opravil. Ten projekt je natolik veliký, že hlavní ředitel nejsem já, ale to je děláno v konzorciu s Vysokou školou báňskou v Ostravě a je to celý moravský region, takže my jsme jenom jedna divize, ale to na věci nic nemění. No právě, tak řekněte, co tedy ta vaše divize dnes prozradí, o čem budete informovat. No tak naše divize jednak postaví centrum, jmenuje se to Výzkumné centrum informačních technologií, bude to v Brně v Králově Poli při Fakultě informačních technologií a my se budeme zabývat dvěma výzkumnými programy. Jeden program je rozpoznávání a práce s multimédií a druhý program je bezpečnost informačních technologií, čili dvě takové poměrně dost frekventovaná témata. A to Centrum excelentního výzkumu, pro toho, kdo o něm ještě neslyšel, můžete popsat, jak to vlastně bude fungovat? No, těch center excelentního výzkumu nebo center excelence je v republice několik. To jsou projekty z Evropského programu Věda a výzkum pro inovace a v oboru počítačů je v republice pouze jediné centrum, právě tady to, o kterém mluvíme, IT for Innovation. Jeho hlavní částí bude superpočítač, který bude bude asi do 100 těch nejrychlejších superpočítačů na světě a kromě toho se tam bude vyskytovat okolo přidružená vědecká činnost, čili zkoumání věcí souvisejících s počítačím. Nás se právě v Brně bude týkat ty multimédia a bezpečnost. No a ještě podrobněji můžete vysvětlit, jaké jsou tedy předpokládané výsledky a výstupy celého projektu, když mluvíte o multimédiích a bezpečnosti jako takové? Ten projekt jako takový má připravenou část do roku 2015, protože tam jde o investice z Evropské unie, čili jde o to postavit infrastrukturu a od roku 2015 do roku 2020 nejméně, ale předpokládá se, že i díl, bude toto sloužit pro spolupráci s průmyslem nebo pro vědecký výzkum. Co se týká těch multimédií, tak to jsou samozřejmě docela zajímavá témata rozpoznávání hlasu, kdo jakou řečí hovoří, kdo kdy kdo řekl. Na přednáškách se může zjistit, kdo v který okamžik o čem mluvil, čili vyhledávání ve zvukových záznamech. Co se týká té bezpečnosti, no tak tam je bezpečnost jednak z hlediska společenské, čili aby někdo nepoužil nějaký počítač nebo nějaké zařízení, když nemá, čili rozpoznávání otisků prstů, bezpečnost třeba platebních karet, ale taky bezpečnost zařízení, aby fungovaly a nepokazily se v nepravou chvíli. Takže, abych to, pane profesore, pochopil úplně, protože jsem poměrně natvrdlý, v okamžiku, kdy teda bude určitá část složena z vědců, ti budou prostě si bádat na svých vlastních projektech, ale já třeba budu mít nějakou firmu pracující s počítači a zadám si tam nějakou zakázku nebo něco od vás, tak vy jste schopni mi vypracovat řešení na míru? Ano, to jste pochopil velmi dobře, přesně tak to myslím ta Evropská unie chce, to znamená připravit prostředí investicemi pro to, aby i externí firmy, které budou dělat na nějakém společném projektu se školou, tak mohly tam zřídit společnou laboratoř, případně si objednat v rámci smluvního výzkumu nějaké výstupy, které sami buď to z investičních nebo z jiných důvodů nejsou schopni dělat, nebo ani ochotní. Čili je to poskytování excelentních služeb také mezi tím. Taky mimochodem tedy z toho, co jste říkal, dá se předpokládat, že těch novinek využijí kriminalisté. Tam se dá mluvit o té kyberkriminalitě, mluvil jste o bankovnictví a podobně, o tom internetovém, o pohybech na internetu. Myslím si, že není třeba mluvit v budoucím čase, jako co se týká naší fakulty informačních technologií, tak tady ta spolupráce probíhá, tak to z toho vyplývá docela jasně, že když se rozpoznávají nějaké, o čem se mluví, nebo v jakém jazyce, že tady existují služby, které se o toto budou zajímat, to znamená sledování nějakých nebezpečných komunikací na nebezpečných místech, nebo sledování lidí, kteří dělají věci, které by dělat neměli, že to je ta část toho rozpoznávání. No a co se týká těch otisků prstů, to je jasný. Někdo někam přijde, chce použít nějaké zařízení a musí nějakým způsobem prokázat, že je to on sám a s tím souvisí docela zajímavé věci, že když je nemocný, tak ty otisky prstů můžou být nějak poškozené, čili jakým způsobem rozpoznat, že ten člověk je právě ten pravý, co má
co má možnost nebo právo s tím zařízením pracovat. Tak to byl z Brna Tomáš Hroška, hlavní řešitel projektu IT for Innovations v Brně. Pane profesore, moc vám děkujeme. Nashledanou. Nashledanou. Děkuji, nashledanou.